Dneska se podíváme na takzvané tři osobnosti nebo tři instance, které se nachází v naší mysli. Aby jsme věděli, jakým způsobem se rozhodovat a jakým způsobem sami nad sebou mít kontrolu, musíme pochopit, co se odehrává v naší mysli. Podle Sigmunda Freuda, podle toho, co objevil, se rozděluje lidská psyché na tři oblasti. Víme jaké? Nevědomí. Vědomí a podvědomí. Přesně tak. Podvědomí a vědomí. Tak. Setíme se jednoduše v krátkosti v kostce, co to je. Vědomí to je, co jsme teďka my. Vědomí je to, co teďka vnímáme. To, že teďka slyšíte, co říkám a vidíme, jaká je tady světelnost a všechny tyhle ty věci, to všechno se týká vědomí. To, když se rozhodujeme a myslíme na něčem, když se modlíme vědomě, to je všechno vědomí. Děláme to vědomě. Oproti tomu na úplně druhé straně nevědomí jsou věci, které vůbec neregulujeme. Většinou o nich ani nevíme. Například, v našem organismu víte, že je spousta funkcí, kterými neovládáme. To, že tluče srdce, to, že dejcháme, že obíhá krev. Všechny tyhle ty procesy se dějou podle svých vlastních zákonitostí a pravidel a řádů. A všechny tyto věci právě ústí nebo vychází z nevědomí našeho. Náš pud se rozmnožovat, náš pud sebezáchovy, zachovat si život, náš pud žít a bojovat o ten život, to všechno vychází z toho nevědomí. Tam prostě odtud vychází všechna ta síla, kterou my máme. To, co se rodí. Tady je jakoby, představte si, že je to pramen. Pramen vody. Odtamtud vychází energie. Jsou to energie psyché. Psí, dáme znak. Tuhle tu energii my získáváme, jestli si pamatujete v Indii, z těch dolních čakr, z té první čakry. Jo, ona vychází nahoru. S touhle energií my nějak musíme zacházet. To je něco, co máme v sobě, nějaký takový věčný kolovrat, který produkuje nám sílu. My samozřejmě musíme jíst a tak dále a tak dále. Ale tohle je něco, co nás popohání. My tu sílu nějakým způsobem musíme využít. To, na co ji využíváme a do jaké podoby ji přeměňujeme, to je záležitostí právě té naší mysli. V každé z těchto tří oblastí, a já tu prostřední vysvětlím později, se nachází nějaká osoba v uvozovkách. Napíšeme si jejich názvy. It, ego a superego. Co to znamená, že máme v hlavě tři osoby? Znamená to, že to, co jsme my teďka, jak přemýšlíme, to jsme my takový, jaký jsme. Ale v nás jsou určitý části naší osobnosti, které bojují proti tomu, co my chceme vědomě. Něco, co nám uvnitř brání. Něco, co v nás způsobuje, že třeba i hřešíme. Je to jako apoštol Pavel řekl, já bych chtěl nehřešit, ale nejde to. Nedokážu neudělat nikdy žádný hřích. Něco prostě v člověku způsobuje tu touhu po všech těch věcech. I když vědomě nechceme hřešit, tak někdy se tomu podáme. A to je všechno síla tohodle it. It je něco jako zvíře. V uvozovkách. Nechci tím degradovat zvířata, opravdu jenom symbolicky. Je to zvíře v nás. Je to něco, co nás popohání. To jsou ty agresivní instinkty. Sexualita patří z velké části sem. Když si představíte, jak zvířata bojují o samici, jo, ta kocouři třeba o tu kočku, to jsou pudy, to je to it. A něco podobného máme i my lidi. Když někdy sledujete dva chlapy, jak se perou o nějakou ženu, je to velice podobné. Všechny tyhle ty pudy, které mají zvířata, máme v určité podobě i my samozřejmě. No, patří tam samozřejmě i vylučování a všechny tu ty prostě základní věci. Touha jíst.
znásilnit nějakou ženu. Bylo by to ta síla vybít se a pak to zmíním, jak dochází k tomu, že někdo znásilní ženu. Na druhé straně opět jdu k tomu vědomí. Je něco, co se nazývá superego. To ego, víme, co to znamená? To já. Ego znamená já. Naše ego, naše já. Superego znamená nad já. Nebo něco jako naše božské já, nebo ideální já. To nikdy takhle necítím, já. Pozor, zjistíte, sestřičko, že opravdu to zapadne i do vašeho života. Superego je to, co my se snažíme být. Každý z nás chce být svatým, nebo prostě dobrým, skvělým člověkem, jo? No chce být, ne? To je náš ideál. A to je to, co my máme v tom vědomí, na co myslíme. Chceme být takový, to je to superego. My takový ale nejsme. My to víme. Snažíme se tam dopracovat. Ale tyhle ty naše morální hodnoty, zákon cudnosti, to, že máme dodržovat zákon cudnosti, patří pod superego. My věříme, že to je správně. Ale z druhé strany naší hlavy tam je nějaký it, který nás nutí to porušit. Říká ne. Žádný hranice, žádný pravidla. To stejný, pokud si to vezmeme cokoliv, i kdybyste si řekli, chci držet dietu. Zdravou dietu, žít zdravě. Super ego. Je to, co chcete. Ideální vaše já. To pokušení dát si o půlnoci čokoládu, celou tabulku, to je to it. To je prostě něco. Jo. To je můj případ. My se v podstatě zmítáme tady mezi tím. Ale teď přichází ta nejkomplikovanější část. Uprostřed mezi těma dvěma oblastma, mezi tím ideálním, morálním a mezi tím zvířecím, jsme my sami. Tady je to naše běžný já. My se potácíme mezi tím ideálem a mezi tím hříchem. Jo? Tady jsou ty hříchy, ty pudový chování, přirozený člověk. A tady je svatý. Ale si z čokoládu u půlnoci ještě není hřích. Ne. Samozřejmě, že ne. To, já to vlastně jenom připodobňuji, aby jsme viděli. Zdraví to asi není teda. Tak. No, jo, spíš jsem chtěl jenom ukázat, že ty pravidla, to nemusí být vždycky. To superego neznamená, že by to bylo to, co chce Bůh. To je to, co chceme my ideálně. To superego jsou naše vlastní pravidla, které si dáváme. To, čemu věříme. Když je to hinduista, má hinduistický superego. Když je to tady pán, tak on nebude mít třeba slovo moudrosti. Jo, nebo nějaký pravidla, něco, co máme my v církvi desátek. On prostě není jeho člen, takže logicky tam nebude mít tuto. Ale má zase jiné věci. Jo? Ta touha, kterou máte všichni, starat se o vnoučata, aby měli hezký život, to je taky to ideálno. Jo? Chcete být tím dobrým, i to, že chceme být dobrým rodičem a tak dále, tak dále. Ale my jsme dnes a denně střetáváni s tou realitou, že nemůžeme být dokonalí a ideální. Že děláme ty chyby. A to je to naše ego. Naše ego paradoxně bojuje proti nám. A vysvětlím proč. Na jedné straně je nějaký velice cudný muž třeba, nebo cudná žena. Oni odolávají všem pokušením. Příklad, ta dívka se zamilovala do někoho teďka. A má v pokušení porušit zákon cudnosti. Tlačí k tomuto jít. Ona má ale morální pravidla. Ona si to nemůže dovolit. Co teď s tím? Uspokojit svoje potřeby, nebo cítit se příjemně, nebo se zachovat ctnostně, abych neřekl správně. To je dilema. A právě kvůli tomu dilematu, který vzniká v dítěti, protože dítě, když se narodí, tak přemýšlí jenom nevědomně, že jo, nejdřív. To vůbec neví, že jsou nějaké hodnoty. To se učí. A tím, jak roste dítě, tak se mu vytváří tato oblast, to podvědomí. A to je oblast, která se snaží dělat kompromisy, něco jako politik, mezi tím nevědomím, mezi těmi pudy a mezi tou morálkou. Dost často nachází to podvědomí, nachází vždycky nějaké způsoby, jak náš konkrétní pud sublimovat. Například. Nějaký muž má velký pud, že je žárlivý. Chce se chránit svoji samici. Probouzí se v něm ten gorilý pud. Někdo na ní šahne a už by chtěl se rvát.
V morálce ale on ví, že to ničí ten vztah. Superego mu říká, takhle ne, takhle ne. Co tedy on může udělat? Jeho podvědomí musí vymyslet nějaký plán úniku. Ten plán úniku může být třeba to, že ten člověk začne profesionálně boxovat. Vypije si tam tu svoji pudovost, tu agresi, a zároveň neublíží a neporuší ty pravidla. V takovémhle případě se to podvědomí hodí, že jo? Protože vymýšlí ty způsoby. Ale ne vždycky se nám to musí líbit. Protože pokud chceme být ideální, tak nemůžeme dělat kompromisy, že jo? Nemůžeme být takový napůl. A to v nás vyvolává třeba výčitky svědomí, že jsme se nesnažili dost. A jestli si pamatujete, před několika asi třema týdnama jsme tu rozebírali sen. Sny jsou něco jako okno do duše. To, co nemůžeme si splnit doopravdy, dost často si splníme ve své hlavě. Víme, že mladí muži, kteří jsou cudní a nemasturbují, tak mají noční sny, no, všelijaký divoký sexuální fantazie, které jsou doprovázeny i prostě biologickou změnou nebo aktivitou. Jo. Prostě to, po čem člověk, třeba dívka naopak, pokud touží po obětí, tak se jí můžou zdát romantický sny. To, po čem toužíme, se nám dost často může projevit v tom snu. Proč toto ego dělá, nebo to podvědomí? Velice jednoduchý. V tom snu to není realita, takže jakoby neporušíme pravidla. Ta dívka, když se pomiluje se svým milým ve snu, no tak neporušila nic. Takže je v suchu. Ale zároveň uspokojila ten put, tu představu. Takovýmhle způsobem v celém našem životě se vyrovnávají naše hladiny energie. Jsou lidi, kteří, nechci říct přímo, jsou primitivní, ale prostě nepřemýšlejí moc vědomě. A nechávají se ovládat buď nevědomým nebo podvědomým. Přibližují se víc ke zvířeti. No a pak jsou nějaký takový ty mniši, já nevím, když jsme brali Lao Tse, Konfucius, tak ti samozřejmě se už nenechají ovládat tady tuhletím. Podvědomí bojují s ním taky, jo, zdolávají ho. A soustředí se na to, co je teď a tady. Jestli mi rozumíte. Každá naše touha jde nějakým způsobem sublimovat. Když máte hyperaktivní dítě, hold ho musíte zabavit, dát mu nějakou činnost, kde to všechno vybije. Jo, a tak dále, a tak dále. A myslíte, že ty mniši nemají třeba nějaký erotický sny? Přesně tak. Mají. Stejně jako ty celibátníci. A to je tím, že my opravdu nikdy nedosáhneme toho superega. My jsme stále to ego. Tudíž to tělo to potřebuje, psychika to potřebuje, stane se to taky tak, ale stane se to v tom snu. Jo. Stane se to ve snu, aby oni mohli být jakoby z obliga. Takže ten celibát je na nic. To je hrozná věc, ten celibát, to vůbec nemělo být, to je jenom kvůli penězům. To je pravda. No. Tak. To je nepřirozený. Je to nepřirozený, je to hrozný. No. Proto tam to bylo v tom. Posledním biskupu dámským to bylo strašně. Teda. Já zkusím teďka ukázat ještě příčinu. My jsme před chvílí mluvili o tom muži, který sublimuje svoji agresi do boxování. Podívejme se ale, odkud vůbec pramení ta jeho žádlivost. To je důležitá otázka, že jo? Jedna věc je, jak to vyřešit, druhá věc je, jak zamezit, aby se to dál dělo uvnitř. Najít ten zdroj, pramen. Ten člověk, ten muž, například zjistí, že kvůli tomu, že v dětství vyrůstal jenom s otcem a jejich matka je opustila, trpí silným traumatem, emocionální bolestí, že ho opustila matka a že ho v podstatě žena jako taková opouští. Ten muž z toho má hrozný strach. Je to něco, co on zamkl, protože si to nedokázal připustit, co zamkl do nevědomí. Tam zamykáme ty svoje vzpomínky a takhle. Doufáme, že se to jako někde zašantročí. Dáme to do sklepa a ono za chvíli na to lidi zapomenou. Jo. Ale ono to samozřejmě takovýmhle způsobem nefunguje. Protože ta krabička se třese. Rachotí. A to, co je vevnitř, říká, chci ven. A to
to je právě, to jsou ty chvíle, kdy on skrz nějaký vnější podnět třeba vidí, že jeho dívka, manželka nebo kdokoliv se baví s nějakým jiným chlapem. A v něm se probudí to spojení s tím strašným traumatem z dětství, že by ho zase mohla opustit ta žena. On nedokáže připustit sám sobě, že cítí strach. On něco se stalo, třeba měl otce, který mu zakazoval, aby brečel, který mu zakazoval, aby vůbec jako se tvářil, že má strach, aby byl jako chlap. Takhle byl vychován třeba. Z toho důvodu on si neumí připustit, mám strach, a říct to té ženě, hele, miláčku, já se cítím tak a tak. Ne. On si to nedokáže ani připustit, protože to neproběhne v té hlavě. Místo toho podvědomí nabídne řešení. Ten strach, aby se ho nemusel připustit do vědomí, přeměníme. Přeměníme ho na hněv. A to je ten moment, kdy ten strach z něčeho, se přemění na agresivitu nebo na vztek. Známe to rodiče, že jo, samozřejmě. Když mají strach o dítě, tak někdy, když třeba přijde pozdě domů a oni měli strach celou noc, tak na něj vykřiknou. Ne proto, že by ho neměli rádi, ale protože ten strach potřebují vypustit ven a stane se to i tutím. Je to pořád nějaká negativní energie. A to je jedno, jestli to bude strach, hněv, bolest. No, to je jedno. Někde se to musí projevit. Ten chlap samozřejmě může jít na boxování a snažit se s tím svým psychologickým komplexem bojovat. Je to užitečné. Ale ještě o hodně užitečnější bude, když on si uvědomí, odkud ten jeho strach pramení. Z nějakého dětského zážitku většinou to bývá. Proto jsme si říkali to orální, anální a falické období, si pamatujete. Spousta věcí toho, proč a jak se chováme, ústí v dětství. Čím víc nad tím budete přemýšlet, tím víc si to uvědomíte. Jako kdyby určitý zážitky ve vás vyvolaly černobílý rozdělení světa už na celý život. A dokud my si sami neuvědomíme, co máme všechno v té hlavě, tuhle ty různý filtry, které se tam vybudovaly během života, které tam naše podvědomí bez našeho vědomí udělalo, tak pokud tohle si neuvědomíme a nevyndáme to, tak proti tomu nemůžeme zvítězit. To, že člověk, v Biblii je napsáno, že žárlivost není z Boha. Samozřejmě. Ta žárlivost taky chápeme, ne takový to trošku žárlení, ale žárlivost opravdu. A ono to samozřejmě dává smysl. Ona nemůže být z Boha. Člověk, který cítí žárlivost, se jí musí snažit překonat. Ale opět, nestačí si jenom říct, jo, žárlivost je špatná, tím to vyřeším. Stejně tak lidi, když jsme tady měli seminář o drogách, lidi, kteří berou drogy, to není tak jednoduché, jestli řeknou, jo, tak já přestanu a je to vyřešený. Vlastně najednou vím, že ty drogy jsou špatný. Nebo ještě nějaký příklad. Dítě, který odešlo z domova a žije jako nějaký skvoter v těch opuštěných budovách. Každá z těch osob má nějaký důvod, proč se chová tak, jak se chová. A pramení to většinou z nějaké bolesti. Nebo z nějakého traumatu. A to ovlivňuje všechny ty lidi na celý život. To, že někdo odejde z domova, může způsobit, že se nedokáže ani připustit, třeba nedokáže ani si vzpomenout na matku a otce. Nechce na ně vůbec myslet, že je má. Já to vím, u nás doma, můj otec má ještě jednoho syna, který je ale v zahraničí a se kterým se nekomunikoval už třeba 10 let. Tomu chlapci je 14 nebo 13. A on o něm nikdy nemluví. Protože kdyby to o tom začal mluvit, tak se otevře ta spodní část našeho vědomí a přijde bolest, přijde smutek. Tak raději volí to, že o tom nepřemýšlí. Což ale bohužel má samozřejmě důsledky. Je to zavřený v té skříňce. Přesně tak. A ono to tam rachotí. Čím víc věcí tam dáváme, tím víc hrozí to, že to někdy vybuchne. A hlavně to tím víc... S tím větší pravděpodobností nás to začne ovlivňovat nějakým jiným způsobem. Nemáme, jo, to jsou, jak jsme o tom mluvili, orální fixace. Nemá nikoho, s kým se může líbat, nemá nikoho, kdo se ho ani dotýká, tak si třeba okusuje nehty, ten člověk. Nějakým způsobem se sebe trestá třeba takhle, jo, sebepoškozování, cokoliv. Všechny ty bulimie, anorexie a tuhle ty psychické nemoci vycházejí samozřejmě taky
z tohohle základního problému. Zjistíme, že většina vůbec věcí, to, že cítíme nějaké tyhle ty bolestivé emoce, jestli si vzpomenete na buddhismus opět, nebo na Bhagavad Gita, oprostěte se od toho. Nějaký hněv, to nemá smysl. Buďte prostě šťastní a vyrovnaní pořád. Jo? To je to, co by nám radil i Freud. Jenomže naše tajné krabičky v hlavě nám v tom brání. Můžu jenom něco. Já jsem ráno slyšela tam na studiu 6, protože to je jedině, kdy jako tam na televizi. Tak tam dlouhověký tý Američanky, jedná se 136 let, nebo se jítali, jaký má recept, další 116, 120 a takhle. Většinou všechny říkali, že s každým vychází dobře. To je základ. Že s každým vychází dobře, že prostě žádná zloba, hněv, to prostě se snaží necítit. Necítí to. Oni řekli necítí. Jestli se snaží, nesnaží, já nevím. A prostě pak měli různé, to jedna řekla, tvrdá práce. To se mi zdá logický, já to tak, taky požívám. Jo, teď ten hněv, že prostě necítí, že se snaží být optimisty. A potom nějaký to jídlo, jo. Ty jedna říkala, já jen vejce, pak jo, čokoládu a brandy. Řekla ta jedna, teď bylo asi 130 prostě. To je ono, to je velice zajímavý. Teďka jsem si vzpomněl opět na čtyři vznešené pravdy v buddhismu, jestli si je pamatujete. A základ toho všeho bylo, že nemáme toužit po věcech. Budeme toužit po autě, budeme po něm toužit a trápit se, dokud ho nemáme, a když ho máme, tak se budeme zase trápit, že nám ho někdo může ukrást. Jo? Takový ten zbytečný strach. Všechny tyhle ty touhy vycházejí z naší vnitřní části mysli. Vy si můžete představit, že tady u vědomí k vám mluví Duch Svatý. Radí vám. A z druhé strany mluví Satan. No, to je pořád. Já, přesně. A my jsme uprostřed a musíme se rozhodnout. Musíme se rozhodnout, kterým způsobem půjdeme. Když bychom jako celibátníci úplně zatrhli celou tuto věc, to it odstřihli, nikdy nepoužili sexualitu za celý život, tak to bude mít dost možná velký pošramující účinek na tu lidskou bytost. Protože ten člověk se bude snažit zničit tady ten pramen. To, odkud vůbec vychází ta energie. A pokud nebude mít tady od tuto energii, tak se nedostane ani dál. Proto se všimněte, že spousta tvořivých lidí, kteří hodně toho dokázali, jsou velice aktivní třeba i v sexuálních věcech. Jo. Ať už vezmeme umělce ze všech různých skupin, nebo i proroky. Jo. Proroci taky měli spoustu žen. Prostě sexualita je opravdu spojená s tím. Málo který jako hrdina, který něco dokázal, byl celibátník. Ono to jde. Ta energie, která odtud vychází, ta sexualita, jde samozřejmě sublimovat. Ale musíte mít hroznou sílu vůle. To dokáže nějaký Konfucius, nebo Lao Tse, protože už je starý, že jo. Ale tato freudovská teorie v podstatě tvrdí, že v mládí není dobré to potlačovat. Proto misionáři, jakmile se vrátí z misie, tak se většinou hned božení. Protože ví, že by to nebylo prospěšný, nebylo by to zdravý pro ně vůbec. Přesto ve společnosti, dnešní už tolik ne, ale dřív to bylo hodně, vznikají traumata. Právě z toho hříchu. Dneska jsme o něm mluvili. Ta představa, že něco, co cítíme nebo děláme, je hrozně hříšné, může způsobit nekonečný cyklus výčitek svědomí. Jo. S tou sexualitou se to pojí docela často. Připomíná mi to třeba příběh nejznámějšího satanisty asi lidských dějin Aleistera Crowleyho. Velice známý. Filozofický mák a satanista. Ne v tom opět, že by říkal, že chtějí zlo pro lidi, ale měl takovou svobodu myslenou filozofii. A on vyrůstal u velice utlačovatelských rodičů. Nějaká velice bigotní křesťanská rodinka, která ho utlačovala. A jeho matka ho jednou přistihla při masturbaci právě. A zakřikla na něj, že je šelma ze zjevení, že je ďábel stělesněnej a že se ho zříká. A to v tom mladém chlapci způsobilo takový trauma, že on se musel rozhodnout. Buď zavrhne celou tuto svoji část, tu svoji mužskost, a v podstatě by měl hrozný problém během celého života se sexualitou, jo, protože by myslel, že to je fakt něco hrozně zlýho.
A nebo odvrhne morálku svých rodičů a své matky. A rozhodl se pro tu druhou část. Proto se z něj stal takový velký jakoby bořitel křesťanství. Právě proto, že popisoval, a to popisuje většina satanistů, jak celé jejich dětství bylo hrozné utrpení, právě proto, že jim někdo furt tvrdil, že jsou špatní, špinaví, hříšní, zlí, neschopní. Jo. Takže ten pohled, že z jedné strany mluví Bůh a z druhé ďábel, na jednu stranu platí, ale na druhou stranu ne. Protože my tu energii potřebujeme. Vemte si, my víme, kdo je Satan, jak se snaží proti nám bojovat. A z hlediska starého zákona, když se podíváte na Jobův příběh, tak to vypadá spíš, že je prostě služebník boží. Že on má nějaký konkrétní úkol. Jo, musí se o něco snažit a zkouší nás. Prostě nemohli bychom procházet zkouškou. Tato planeta by nemohla být, kdyby se nestal Satan. Jo. Vždycky tyto věci potřebujeme. I ty půdy potřebujeme. Jo, bez nich bychom se nerozmnožili. Vemte si, že třeba kdyby ty půdy nebyly, tak možná OK, věřící lidi by se brali. Ale už bychom tady dávno nebyli, protože běžní lidi, kteří nemají žádný náboženský důvod plodit děti, tak proč by plodili děti, kdyby k tomu nebyli půzeni? Mě to někdy velice fascinuje, když se podívám na běžní ateisty, kteří prostě vůbec neřeší nic v životě. Žijí tady a teď. Jo, úplně takový ty hardcore materialisti, myslím. A oni stejně chtějí mít dítě. A nejenom jako další hračku, kromě té kabelky a auta a pejska, ale opravdu ho i pak třeba jakoby milujou tím svým způsobem. A to mi přijde fascinující, že tento pot je v lidech. Ať jsou lidi jakýkoliv, mají pot mít děti. I když z hlediska jako sobeckýho to není moc logický, že? Proč se starat o nějaký děti? Proč se zatěžovat? Jo? V fulzovkách. Takže vidíme, že celá ta morálka, tak to, jak nad ní klasicky nahlížíme, z pohledu vědomí není tak stála. Naše vědomí ukazuje o mnoho spíše to, co formuloval Sigmund Freud. A to, že některá traumata z minulosti mohou být buď to vyřešena sexuálním způsobem, anebo ústí v sexuální úchylky. Mnoho lidí kvůli traumatům v dětství má všelijaké sexuální deviace. A tím myslím teďka opravdu jakoby deviace typu, no já nevím, opravdu prostě jakoby psychologické spíš deviace. Kdy člověk třeba je potěšen, když ho něco bolí. Velice silně. Jo? Třeba si přeje, aby byl pálen někým. A přitom toho třeba vzrušuje. Nebo podobné představy, nebo to, že ho někdo ponižuje. Jo? My máme někdy tendenci se dívat na lidi, kteří například... Příklad. Měli bychom tady nějakého člena veleváženého v církvi. A jednoho dne najednou v novinách by se o něm otisklo, že ve skutečnosti tajně každý týden chodí na nějakou partičku, kde nějaký muži ho tam svlíknou a plivou na něj a ponižují ho. A takovým způsobem on tráví třeba sexuální svůj víkend. A my bychom byli zděšeni. My bychom si řekli, no co to je za člověka? A to dělali právě lidé dřív, že soudili tu sexuální úchylku, jakoby, a jako kdyby to ten člověk byl zlý kvůli tomu. Ale o mnoho víc to spíš ukazuje, a to je, co bychom měli my jako křesťané dělat, pokud máme soucit. Ukazuje to hodně víc trauma, který to ten člověk měl. On pravděpodobně prožil dětství s tím, že jeho milované osoby, lidé, kteří ho milovali a které on miloval, tak ho ponižovali. On bez toho ponižování se necítí jako doma. Což je strašlivé něčím, ale opravdu se to děje. To nechápu tu povahu. Přece bojovník by tohle nikdy neudělal, tak by se prostě bojoval. Jako, já mám spíš takový, prostě když na mě někdo šlápne, tak já cítím zuby. Uh-huh. Já tomu nerozumím, to tomu uvažování. Uh-huh. Když je někdo na mě zlej, tak já to dovedu taky být zlá. Snažím se nebejt. Ale... chápal taky ten, kdo byl takhle utlačovaný, že teď bude utlačovat další. To je druhá věc. Buď to jde ven, nebo dovnitř. Buď to sadismus nebo masochismus. To jsou dva způsoby, kam se ta bolest může přetavit. A nesmí zapomenout, nám se to teďka říká, protože jsme dospělí. Ale to malé dítě, když trpí traumatem, tak neví, co má dělat.
něco se v jeho mysli stane. A teprve, když je mu třeba 16, 20, 30, tak to najednou objeví. Ten člověk sám z toho má strach, on to nechápe. A ty lidé potřebují pomoc. Za prvý soucit a naše pochopení, a ne odsouzení. A za druhý potřebují tu pomoc, protože jediný způsob, jak oni se z toho můžou dostat, je to, že pochopí tu příčinu. Že pochopí, odkud to pramení. Protože jakmile vědomím nahlídnete na ty věci, které jsou původně skryté v temnotě, jakmile vy vlastní snahou otevřete nějaký ty škatulky, co jsou v tom sklepě, tak tím ta škatulka už tady nemůže být. Jak může být škatulka v nevědomí, když vy si to uvědomíte? Tuhle tím způsobem, což je velice bolestivý proces, sebezpytování, všichni to známe, že jo? To, že se zdokonáme, to je sebezpyt. Kritizujeme sami sebe a snažíme se být lepšími lidmi. Je to bolestivý proces, ale díky tomu se můžeme zlepšovat. Jo, díky tomu ta traumata může jít ven. Pro lidi je to dost často bolestivý. Většině lidem, kdybyste začali vysvětlovat, když se rozčilou, že to je nějaká psychologická erupce jejich psyché, no tak se naštvo ještě více, dej vám pěstí, jo? Lidé nejsou připraveni na toto, ale mělo by se to podle mě učit už prostě na středních školách pro všechny, protože je to ukázka toho, jak funguje naše mysl a spousta lidí jsou ztracení ve své vlastní hlavě. Nejenom v tomhle světě, ale ve své vlastní hlavě. Oni neví, oni jsou zmateni, oni si myslí, že oni sami jsou špatně. Oni nechápou, že tam mají tohleto it a to ego. Oni nechápou, kde se to v nich bere. Oni jsou prostě zmatení a sami. A proto pochopení toho, jak v nás fungují tyhle ty psychologické procesy. My jsme tady nastínili jich jenom málo dneska. Já jsem je vzal z různých soudků. Ale v průběhu zase těch dalších seminářů, jak to průběžně na to budeme narážet, tak uvidíte další příklady. Ono to opravdu ovlivňuje všechno v našem životě. Vaše touha, sestřičko, starat se o květinky a pěstovat je, musí vycházet z nějakého pudu, který je v it. Je to způsob, jakým podvědomí sublimovalo tu vaši touhu. Ta touha je ctnostná, protože děláte dobro, sázíte kytičky. A to byl způsob, jakým ego pro vaše svědomí i pro vaše pudy něco uspokojilo. Třeba je to touha vidět další život. Nebo, jo, prostě to může být cokoliv, já nevidím do vaší duše, může to být jenom touha pracovat rukama, jo, prostě to může být úplně imaginární zásoba věcí. Já to nevím. Já vlastně, mě to jenom přináší velký potěšení, protože když vidím, jak to roste, tak mě to těší. Přesně. A to ale je to, co my cítíme. Ale když vy to budete vědomně zkoumat ve své vlastní hlavě, tak zjistíte nějakou tu původní příčinu. Což je velice zajímavé. Jo, my si říkáme vždycky, já nevím, proč mi tuto jídlo nechutná třeba. Nebo já nevím, proč tuto dělám rád a tohle mě těší a tohle ne. Tento graf, který jsme tady ukázali, to, co jsme si stali, je způsob, jaký můžeme zjistit. A proč bychom to chtěli měnit? Závěrečná otázka. Pokud máme v sobě něco, co chceme změnit, tak musíme zjistit tu příčinu. Už jsme tady v minulosti mluvili o té homosexualitě, ale může to být cokoliv. Jakýkoliv rys našeho chování, žádlivost, bojácnost, nafoukanost, pícha, cokoliv, jakákoliv vlastnost, kterou si představíte, může být rozebrána tímto způsobem. Může být odhalena její příčina a můžeme tu věc odstranit. Ale nepotřebuji odstraňovat, ne? Jenže tam cítím dobře, no zahrát. To jo, dobře. Přesně tak. To je ono. Ta znalost psychologie vám v případě zahrádky nepomůže, protože tam je to dobré. Tomu se říká libido, to je ta láskyplná síla. Ale v tom, kde byste se vytrápila, kdybyste dělala třeba nějaké špatné věci nebo takhle, každý člověk má nějaký způsob, jakým vybíjí třeba hněv nebo takhle, tak kdybyste to chtěla změnit, tak vám to poslouží. Já třeba dřív jsem se hodně často rozčiloval. Když mě někdo fakt jakoby už štval nebo mě urážel, tak jsem mu to vrátil. Protože jsem věděl, že na to mám tu schopnost slovní. Ho urazit bo hodně líp, než on urazil mě. Ale pak jsem se naučil to nedělat. Objevil jsem tu příčinu. Příčina byla samozřejmě, že já jsem se bál, že má pravdu. Jo? No samozřejmě, protože když vás někdo nazve slabým, tak ten důvod, jediný důvod, proč by byste se měla naštvat, je to, že vy máte strach z toho, že jste slabá. Ježíš, kdyby mu někdo řekl, ty jsi slabý, tak
je v pohodě, protože on ví, že není slabý. On nemá strach. Ale člověk, který někde v sobě má strach, že je slabý nebo cokoliv, tak na tu věc zareaguje hněvem. Nebo pláčem, nebo nějakou reakcí. Něco se musí stát, když někdo píchne do toho vosího hnízda v naší mysli. To vidíte dost často, když se někdo dotkne něčích rodičů, urazí třeba něčí matku. No tak to úplně vybuchne erupce, to je jako sopka. Protože je to nějaké tabu. Dotkli jsme se nějaké šachtličky, jo? Něčeho, co prostě ten člověk má posvátný. Někdy to jsou strašlivé věci, někdy to jsou hezké věci. Lidé uctívají spoustu věcí ve své hlavě. Někdy si doslova hýčkají i nepříjemné zážitky. Protože jim dávají třeba sílu. Žena například, která bude znásilněna, může dlouhé roky lpět v tom pocitu. V tom sebetrestajícím pocitu toho znásilnění. Takovým, jako, přesně tak. Jako se v tom bahnit. Jo, přesně. Nemůže to opustit. Přesně. No jo, ono je to těžké, to zapomenout. Jo, máte naprosto pravdu. Život neustále přináší takovýhle události a my jsme občas skoro tomu bezbraní. Víra a běžní prostředky fungují na to, jo. To neznamená, že kdo tohle nezná, tak je ztracený. Ale když začnete zkoumat vaši mysl na tomto řádu, přijdete na spoustu věcí.